Evidentně se teďka daří v tomhle lese lisohlávkám. Pokud se nemýlím, jsou to ony. Mají takové nazelenalé tóny a takovou nohu. Mají takovou specifickou vůni. Já je ale samozřejmě nezbírám. Už nejsem v tom věku, abych prováděla nějaké experimenty. Tady je ještě krásná ukázka malých plodnic. Jsou hezké. Ale bohužel, co se týče těch hub, které bych si mohla vzít s sebou, tak tady zatím vůbec nic. Nevadí. Budu zkoumat dál. Třeba najdu nějaký hezký objekt na focení. A takhle jsem tady našla nádherné píchavky a zkusím udělat i nějaký detail, tak vám to pak ukážu. Fotím makroobjektivem, takže máme tady několik záběrů, které se potom následně spojí do jedné fotografie a tím pádem vznikne hloubka ostrosti. Roste tady taky krásná korunkokýka svícnovitá, tak si ji tady taky zvětšním v záběru. Cestou necestou se tady přesouvám do jiného lesa a podívejte se, jaký dárek jsem tady našla. Vypadá to slibně. Krása. Mám velkou radost. Přátelé, tohle je naprosto fantastické. Taková krása. Tady je další. Nádhera. Já mám takovou radost. Wow. Je to těžký. Koukám nahoru a máme tam dalšího nádherného hřibka. Tak jsem si to prošla ještě tady v okolí. A další parádní hřib. Nádherný hřib.
krásně si tady roste slízák mazlavý. Toho já nezbírám, tak ho tady nechám. Jsou tady i mé oblíbené helmovky. Helmovka slízká je moc fotogenická, drobná houba. Dneska ji nebudu fotit. Jdu se podívat ještě, jestli rostou nějaké hříby smrkové. Narazila jsem na místo, kde je to všechno vyzbírané, takže teďka hledám nějaký nový les, kde jsem nikdy nebyla, abych měla šanci něco najít. Tak tohle je nějaký starší. Tento je taky starší, ale vypadá to, že by mohl být zdravý. Vypadá dobře. Takže podívám se sem a je celkem možné, že tam nějaké houby budou. Máme tady mladého hříba smrkového. A vidíte, že kouká na nás další krásný mladý hřib. No ale to bude následovat, tak to bude úplně paráda. Dívejte se. Tady je jeden, druhý a třetí. Dvě místa, kde nikdo nebyl a košík je skoro plný. Půjdu se podívat tam. A za hodinku už bych měla hledat autobus. Dneska nejsem se svým parťákem, který mě dopřeje jízdu autem z lesa a do lesa. Takže chodím pěšky a jezdím autobusem. Mně to ale nevadí. Taky to má něco do sebe. Je to takové víc dobrodružnější. Jsem někde uprostřed ničeho. Nedokážu se zorientovat, kterou cestou. Jsem zadýchaná a trošku vystrašená, protože mi nefungují mapy. Hurá, našla jsem nějakou cestu, ale tam mě určitě někam dovede. Už to není takové nějaké bloudění v lese zarostlém, kde vůbec nevíš, kde potkáš divočáka nebo kde spadneš. Takže mám z toho radost. Všude jsou tady lištičky pomerančové a vypadají takhle. Nedávno jsem viděla na Facebooku, že nějaká paní dávala úlovek v uvozovkách tady těch hub,
teda nejsou jedla. No, ale ona říkala, že jí to chutná. OK. Tohle je nádhera. Škoda, že tuhle houbu nesbírám. Ale vypadá to opravdu úchvatně. Jak se jí tady daří. Tak našla jsem opravdu dobrou cestu, která mě dovede dom. A taky tady tyhle rysy. Krásné rysce. Našla jsem první Václavky. Nádherně voní. Jsou skvělé. Šupinovka je hodně fotogenická houba. Je to tady moc hezké. A je tady klid. Ticho. Zpěv ptáčku. Zvuk vody. Je to skvělé. Vysohlavky, kam se podíváš? Jsou tady všude. Hezky to tady je. Nikdy jsem tady nebyla. Chtěla bych sem jezdit. A nebo chodit. Tady si sednout a přemýšlet o životě. Krása. Loučím se s lesem. Dneska jsem si to moc užila. Prožila jsem trošku i strach, ale většina mého výletu byla pozitivní. Mám plný koš hub, mám spoustu krásných zážitků, spokojená a trochu unavená, s těšností si vracím domů. Přeji vám hezké úlovky a hezké zážitky. Mějte se a nashledanou.